krásné odpoledne. Zpíval vám Duchcovský pěvecký sbor při základní umělecké škole Ivana Kavaciuka v Duchcově za klavírní spolupráce Markéty Loskotové. Duchcovský pěvecký sbor. Hvězda zářila a vzduch se pěl. Hvězda zářila a vzduch se pěl. Hvězda zářila a vzduch se pěl. Hvězda noc nad Betlémem stála. Tichouce tam hráli, na zvonky si zvonili timpam. Přišli lidé záli, povídali a chodili sem tam. O, jak se máte? Tak jaký to bylo? No, já jdu Nádherný, jako vždycky. My jsme tady vždycky šťastní, protože tady je to takový útulný Útulný. Je tady teplo. A radostné lidi, které nás poslouchají. Ano, My pro ty ano. No, lidi rádi ale zpíváme. za chvilku zpíváme Přemýšlej, tak my máme dneska ještě ten další koncert. A ještě jste tady ten týden, myslím, jednou, že jo, příště. Ano, u kulturního domu ještě. Tak když vyjde, tak přijdem, ano. Tak Ano, zdravíme pojďme. všechny a celý Duchcov. Pa. Taky zdravíme. Ahoj.